viděl poprvé, jenom jsem otevřel hubu. Byla jsem nejzajímavější holka z celého klubu. Možná, že to bylo těch 100 kilo živýho tuku. Nebo dva prdel větší než artista YouTube. Dva první, druhá, třetí strana. Vůbec se nedivím, že dneska došla sama, je mi jasný, proč je nikdo nechce větat. Nedá se nic dělat, ty už nejsi, že na tebe nezachrání make-up, ani podpatky od matky, ani platební karty od taťky. Vím, že si doufala, že dneska to vyjde, konečně budeš moc vyprávět příběh. Už nechceš být poslední pana, tak si svůj bolest snažíš najít si chlapa. Jenže žádnej nejebí zájem, a tím pádem dneska domů nepůjdeš skádat. Diskotéky, kluby, hospody, party, marný pokusy, soboty, pátky. Takový děravý hází to vidí prášky, zblasně a táhni ty wannabe Barbie. Diskotéky, kluby, hospody, party, marný pokusy, soboty, pátky. Takový děravý hází to vidí prášky, zblasně a táhni ty wannabe Barbie.